Opakování dělení číslem 6, strana 18, cvičení 2. Přečteme si zadání, vypočítejte, zakrouškujte podíly, které jsou větší než 7. Takže na závěr ještě kroužkovat podíly větší než 7. Nejdříve se pustíme do počítání, tak zavíráte oči a já diktuju příklady a snažte se počítat rychleji, než já ten výsledek vyslovím a zapíši. Jsme připraveni? Výborně, jdeme na to. 54 děleno 6 rovná se 9. 18 děleno 6 rovná se 3. 36 děleno 6 rovná se 5.

60 děleno 6 rovná se 10. 36 děleno 6 rovná se 6. To byl poslední příklad. Ještě kroužkování podíly. Tak, to je výsledek příkladu na dělení. Takže to bylo všechno na dělení větší než 7. 9, 8 a ještě. Výsledek 10. Pro jistotu kontrola není na to. Už se nám stalo, že jsme udělali nějakou chybu, teďka jsme ji neudělali. Tak, šlo nám dělení 6? Možná, že mo trošku ne? Tak si najděte ještě nějaké cvičení, kterým si to procvičíte, a k tomuto videu se ještě vraťte.